Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. No a dneska, pokaždý, co dám kill, si změním loadout na to, co měl můj protivník. Je tady akorát jeden takový háček a to je takový, že jsem to hrál v rankedech. A teďka už vám můžu říct, že to bylo mega těžký a absolutně nechápu, jak jsem ten konec vyhrál. Takže já budu rád, že dáte odběr. Do komentářů mi napište, jakou další challenge bych měl natočit v rankedech. A nezapomeňte použít můj kov shopu a už je se videjko. Dneska jedno kam budem padat, ale je to jeden takový háček a to je takový, že ty loadouty sice budu měnit po každém killu na ten loadout toho protivníka, ale co se týče mince, tak tu si budu moc nechat, takže na mince se to nevztahuje. Takže mi napadlo, že budu padat sem do tady té zelené lokace, kde tady máme ten Underworld a ten Grimgate, jakož by se mi oba dva mince hodili. A teďka na začátku je jediná možnost, kdy se můžeme nalutit, tomu už budeme moc hrát jenom loot protivníků. Už stačí asi jenom brokovnice. Možná jste si všimli, že včera a přece ještě nevyšlo video, tak je to kvůli tomu, že jsme nastavovali můj nový počítač. Tady koukám mimochodem, že to je lootlý. A už je teda konečně nastavené i všechno v pořádku. Kvůli tomu tady tu challenge hraju v rankedech, protože konečně můžu. A nejspíš, asi tady to video už vidíte, tak streamuju Ranked Cup, jak na YouTube, tak na Twitchi. Takže až tady to video dokoukáte, tak můžete dojít na stream. A budeme hrát Ranked turnaj, takže jsem na to zvědavý, jak to dopadne. A chtěl bych si to zahrát tak for fun a možná to i vyhrát. Uvidíme, jak to půjde. Ale já už si myslím, že mám docela dostačující loot. Okay, tak teď už mám na 100% dostačující loot na to, abych někoho pušnul. A zkusím pušnout tady Underworld. A týpek už spadnul bosse, slyším. Jsem tam rychlá, já nemám akorát žádný healy. Což není moc dobrý, ale... A třeba ještě něco najdem tady cestou. A oni se fightí, on jenom spawnul bosse, ale fightí se mezi sebou. A se ho tam někdo vykempil. Nice shockwave, ok, let's go. Tak, kde jste borci? Jo, to je NPCčko, já jsem si myslel, že to je hráč. Pojď! Nice! Máme náš první kill, let's go. Ještě předtím, než ho vylutím a minci loadout, tak to jenom zabiju bosse. Tá, pojď, dej mi minci. Ostatní věci bohužel nebudu brát. Dáme si medkit. Ten jsem měl ještě v inventáři a jdem si rychle vyměnit loadout tady s borcem. A už nás třetí týpek. Pohoda, loadout vyměněný. Týpek měl docela dobrý loadout, ještě lepší než jsem já. Nice! GG. Rovnou dva Unreal, jo, na moje... Rovnou dva Unreal, jo, na moje první dva fighty. A teď to vypadá, že to bude asi downgrade, co je týče lootu, protože... Týpek potom nebude mít fialovou brokovnici. Nemá, no. Ale měl mega moc healu, okej, okay, tak to bylo docela... Upgrade, co se týče healu, ale aspoň. Dám si ještě na to míňčko, dva spleště a jdem dál. Máme rovnou dva killy. Ještě mi takhle vlastně napadlo, že my když teďka hrajeme ty rankedy, tak vy uvidíte moji cestu do Unrealu. Asi když tady to videjko vidíte, tak jsem nejspíš vyhrál. A já, jelikož jsem v čempu, tady dostanu procenta a rankedy hraju jenom takhle na videjko. Takže vy vlastně uvidíte tím pádem moji cestu do Unrealu a potom jak rankupnu do toho Unrealu. Sice to bude trošku nezáživná cesta, protože to budu hrát v challengech ty rankedy, ale to nějak půjde si myslím. Naposledy myslím, že jsme skončili na nějakých 25%, když jsem natáčel minulý videjko v rankedech. Když teďka vyhrajem, tak velmi takových 40 si myslím, uvidíme. Ale koukám, že mu padla sniperka bez scope, no to není moc dobrý. To moc nevyužiju. O! On tady kempil týpek. Co si přebít, strašně dlouho to přebít, tady ta brokovnice. Nice, GG. Potřebuji vyměnit loadout rychle, chlape, počkej, jdeme chvilku. Já nevím, jestli mám vyměnit loadout dostatečně už. Myslím, že jo, ten týpek není špatný, ale myslím si, že mám všechno. Ne, on měl face místo míňček, takový pocit mám, takhle to měl. Prosím, nice, let's go, týpci jsou docela dobrý, takže vyhazujeme všechno, bum bum bum, a berem týpko loadout, ty kokos, 6 míček, 3 metky, ty, vlastně moc se resetnuli ten fizz, anebo ho možná nesíl použít, protože jsem moc rychlej, haha, borci jsou docela insane, ale v těch rankedech, ok, já jsem čekal, že to budu mít o trošku jednodušší, dám si metky na těch 11 HP, dám si metky na těch 11 HP, tady máme týpka, zakempený ho dole, au, co na 140 on dostal jenom za stovku, ale nevadí. Máme rozdílu, který stejně za chvilku budeme vyhazovat, kvůli tomu, že nám je tady ten kill. A bodec nemá zónu, aká tam bude mít víc white healů, si myslím, než já. GG, chlape, dobrý pokus, ale nevyšlo to. A už nás puše hnedka další, to já si nedám pauzu normálně. Pocítka dobrá. Jo, nevidím, on měl. To je hrůza, ten buš. Nice, GG.
To byl zase fight tajto. Musím všechno vyhodit. Bereme jeho loadout. Jeho brokovici, jeho SMGčko. Míčko myslím, že je moje a metky ty jsou jeho. Ty kokos, to jsou strašný fighty tajto. To jsou normálně fighty o život. Každý tady ten fight je strašně hard. Dáme si ten medkit, žil s náma další 16 lidí, mám 6 killů, nechápu, ty fighty jsou mega těžký a tady máme poslední mince, což budou asi nejtěžší dva hráči, který budeme muset zabít. A na to, že tady to už je můj 6. kill, aby byl upřímný, tak kill co kill se mi zhoršuje loadout, když by to měl být obráceně, ale nějak to nefunguje, borci mají horší a horší loot. A tady se blížíme k minci, to bych rád zabil, aká bohužel nemáme žádný shieldy. On má tu minci a utíká takhle, jo. No to mi neříká ani, že utíká takhle s tou minci. Jako dobrý je, že ho vidím na lampě, ale to znamená, že on má tu mifickou brokovnici, ne? Že by takhle utíkal týpek s mifickou brokovnicí. To se mi nějak nezdá. Ale vypadá to, že má problémy tady borec. Kdo jiný nám ho zastavil, let's go. To bylo close, ale nebyl to týpek z mincí, bohužel. Naštěstí borec měl taky SMGčko, který mega hodí. A měl dost healu, měl víc healu jak já teda. A to je jedno, já jsem chtěl zabít tu minci, já myslím, že tady ten týpek bude z toho mincí. A prej jsem se mýlil, měl dokonce i stejný attachment na tom SMGčku, nezapomněl jsem se ho možná vyměnit, toto SMGčko. Nice. Fúha, to jsou fighty fakt close všechno. Dej mi loot, chlape, a my utíkáme do zóny rychle. To už bude ubírat po pěti, já možná umřu, když na něj tam přemýšlím. Už teď to ubírá po dvou, já možná umřu. Dej mi auto rychle, prosím. To musím přežít, ne, to mi neříkej. Jo, to přežiju. A budu mít dlouho, ale přežiju. Máme sniperku konečně, kterou jsem potřeboval. Nice, to 16. Rád bych vyfightil tady do týpka, ale utíkáme. Potřebuji nějaký killy na sifon. Oh no, dostali jsme snipe. Máme přesně jedno HP. Tak tady to není vůbec dobrý. Ale jakože vůbec. Já nevím, co budu dělat. Tady kempíš za shooterem týpek. Já potřeba hlavu ze sniperky nějak. Ty kokos, tady je strašně moc lidí a mám jedno HP doslova. Já mám ani moc matrat, abych měl pravdu. A my musíme jít, chlape, jako nebudu tě hát. My musíme takzvaně rotatenout. Musím tady někomu poslat hlavu, ona rychlo. Prosím, nice! Nevím, jak vezmu ten loadout, ale z toho. Bum, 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 bum. Asi typu, že se můžu vybrat z obou těch lootů, protože bohužel nevím, co mám vzít. A vybral jsem si s obou teda. Hop. Ty kráso, já nevím, jak jsem to přišel tady to. S 5 HPčkama celý. Máme ale docela málo matr zas. To není můj kill, takže nemusíme měnit. Jenom matr si doplním, chlape. Myslím, že jsem vzal metky navíc, on tam hodně. Kýl má jedno HP tady. Nice. Já to nestíhám vyměnit. Prosím, let's go! Ježiši Maria, on měl taky dvě mince, já jsem si, mě to vůbec nedošlo, že ten týve má mince a že má ten velký jump, mě tím dával strašně moc hitů. Nechápu, jak jsme to vyhráli, samozřejmě párkrát jsem to už prostě nemohl vzít, už to bylo za zónou a nemohl jsem si měnit ten loadout. Ale snažil jsem se to měnit pak každý kill, jak jsem říkal, dostali jsme procenta 14%, tady se nemohl, že takovou na ranky, který jsme zabili. Ale ty kráso, s 5 HPčkem má to ještě nějak vyhrát, nechápu, co se stalo. Já teda doufám, že se vám tady to videjko líbilo. Ještě já chci takhle pozvat na Ranked Cup, který budu momentálně hrát, až tady to videjko uvidíte. Takže jaká můžete jenom přepnout, pokud budete chtít koukat, jak hrajou Ranked Cup. Já vám teda děkuju moc, že jste dokoukali sem, dejte like, odběr, nezapomeňte hlavně použít můj kov shopu a my se vidíme za zítra.